Takže nás lidi, já vám zítám jeho dalšího videa na kanále Hedzer.cz, dneska jsem tady u dalšího videa ze hry Pampersonu, dámy a pánové. A musím říct, že tahle ta série je velice úspěšná na mém kanále, což už vám neskutečně děkuju. A ještě předtím, než začneme, děkuju všem členům a všem donátorům, kteří sponzorují tady ten kanál, neskutečně se vážím vaší podpory. A ještě, dámy a pánové, vidíte, že se nacházíme v jiném studiu, nebo takhle nejsme v jiném studiu, já jsem si to tady jenom předělal. Uvidíte tady pár her za mě, tady je green screen z této strany, aby to bylo perfektní. Myslím si, že by to takhle mohlo být, že to přidává trošku i toho kreativismu. Za mnou jsou nějaký hry, které jsem ještě našel, které jsou starý, a ještě nějaký blbůstky. Každopádně to ještě tady předělávám, takže se strašně omlouvám, jestli to nějak bude to, třeba časem ten green screen úplně zmizí. A já jsem zase na druhou stranu řekl, že na ty streamy to je super, ale my jdeme na to, dámy a pánové. Jinak dostávám červený dolary za tady tu hru, takže je to fakt super a YouTube dělá to, že některý sekvence maže normálně i zvuk automaticky, takže já se strašně omlouvám, ale prostě mi to smaže a občas tam není zvuk slyšet, takže se strašně moc omlouvám. Každopádně my jdeme na to. Chápu, co řekne Gandalf. Sauron's shadow still falls over much of Middle-earth. Gondor must not fall. Právě, Gondor nesípanou. Každopádně vidíte, že už se tady schromažďuje armáda, která na nás za chvilku půjde. Víte, že hromada orků. 2500 orků tady půjde na nás. Jako celý Mordor se připravuje na závěrečnou bitvu, která bude samozřejmě u Minas Tirith. No, jako ne úplně závěrečná. No a máme tady několik možností. Buď můžeme hrát za Rohan, a nebo za Gondor. Dámy a pánové, já jsem se rozhodl, že budu hrát za Gondor, protože přece jenom budeme potřebovat samozřejmě co nic command pointu, ale hlavně trošku tu armádu gondorskou vyzbroj, protože 65 archů je strašně málo, až budeme bránit právě Minas Tirith, tak to bude strašně dlouho. Každopádně budeme potřebovat 20 command pointů nebo 3, ty, já půjdu asi sem. Cain Endros, jo. Cain Endros, tak jo, jdeme na to, dámy a pánové. Dobře. Tak, budeme potřebovat, aby něco šlo sem. Budeme potřebovat blacksmith, nám taky vydělává, budeme potřebovat tohle. Tak, dámy a pánové, některý lukostřelce dáme sem. Faramira dáme s archerama. A narvem nějaký ty těma archerama. No, jestli, že už na nás jdou. Zbranidlem! Zjište. Se to beranidlo hlavně. Zjište to beranidlo! Jo, ale oni jedou docela bomby, jako. To nás takhle rychle hned zautočili, jako jo. No, tady to zatím ubráněj. My jediné, co budeme potřebovat, zavřít tady bránu a tady další farmy. Nějaký lukostřelce. Bojovníky na to kašu, to nepotřebuju. Tak, tady to jsme ubránili, já se jdu podívat. Oni už si tady založili kemp, no máš šmídi. Hele, tady máme kemp, paráda velký. A co je tady? Ty vole, sejmout. Hele, to sejmy. Blbej katapult. Dělej, zjiště ten katapult. Paráda, katapult je dole. Tak, jedny lukostřelce sem. Tady jednu farmičku. Dělejte rychle, hop. Ať jste tam vevnitř. Potřebujeme obsadit ty věže. Jinak někdo se mě ptal, dámy a pánové, proč... že to hraju na nějakou lehkou obtížnost, nebo co? Já to vůbec nehraju na lehkou obtížnost, já jsem tam dal střední už. Tam z začátku, když jsem zkoušel, pak samozřejmě jsem si dal a hraju to na střední obtížnost, takže... bude trošku větší sranda!
Ne, žádnou věž mi tady nic nebude, ta šmíry. Točí na mě ze všech stran, kámo. A bíte je, pokropte je. A my nám nesmí umřít ten Faramir, jinak jsme prdeli. Každopádně, tady na nás někdo útočí. Bez tak nějaký katapult zase. No jasně, že jo. Zničí ho. Tak, tady samozřejmě obsadíme. Tak, tady bych dal nějaký věže. Máme koňáky, takže můžeme útočit koňákama, což je super. Tak, nějaký farmičky, tady bychom dali nějakou věž možná. Vaši farmu. Zdič ho prostě. No, meče mu dáváš víc. Plesni mu. Ještě. Tak. A tady další věž. Tady jsou další věže. O, vlezte tam. Dělej. Tak, obsadili jsme tady ty věže, tady to taky. Jsme neobsadili. A ještě tady tu věž obsadit. No, každopádně na konci si je pak vyberu, ať ty lukostřelce mám, že jo, protože pak to bude strašný bordel. Tak, tady na nás útočí, doufám, že ne katapultama zase. Zničte to. Tak, tady uděláme další věže. Se ještě podívám, co tady můžu mít za jednotky. Koňáky máme, určitě koňáky, ale my budeme potřebovat asi lukostřelce a no, tak dáme radši všechno. To máte jedno, dámy a pánové, tady další. Farem máme dost. Tak, nějakou věž tady na obranu, slabý lukostřelce samozřejmě. Tak, další. Jeden nás útočí. Ona je nevidí, nebo co? Zabijte je! Taková hezká muzika nám tady zrovna hraje, dámy a pánové. Tady budeme jaký potřebovat, kdyby náhodou tu vyšli. Jdi s Faramirem dopředu. Víte, že to je mnohem těžší? Ale oni nás posílají zatím jenom tyhle ty jednotky, už to nejsou ty s těma, že jo. Každopádně, co máme za úkol? 3 bataliony. A tady máme 7. Budeme moct za chvilku elfy, což je paráda. Dáme si elfíky. Tak nějaký ty věže samozřejmě. Tak vy zdrhnete zpátky. Tak, tohle to tady nechám. Aha, tady něco dělají, nevím co dělají. A jdou nám záda, koukám. Ještě, že tady dělám ty věže. Už to není taková sranda, dámy a pánové, jako to bylo na začátku. Samozřejmě nějaká strategie tak být musí, že jo. Jinak by mě to nebavilo. Tak další ty, zabije Faramire. Pěkně. A já bych vyslal koňáky možná teď jako protiútok. Nebo můžeme udělat koňáky, kolik to stojí, takže bych měl na 2 skvadry koňáků jenom. Což není moc, jako co si budem, ale budem potřebovat tohleto. Buď lukostřelci, nebo koňáky, no. Každopádně budem 100% potřebovat lukostřelce na to bránění Minas Tirith, protože to bude masakr. Ty, ale tady jich je, kámo. A zase se mi nechce dělat tady ty blbý ty, že jo. Ale zase můžeme jich mít 5, tak já to použiju. Dáme sem. Tak, pojďte zpátky. Jo, castle needs us, přesně. Nějaký katapulty? Snad ne. Co je Faramire?
Oni tady furt dělají jednotky. A nedáváme na ránu furt. Asi to je to obtížností, no. Nebo jestli má nějaký brnění. Ale to asi těžko. Jsou nějaký bataliony. Tady všechno máme. Vylepšují se nám jednotky. O, to si tady klidně střílejte na něj, on má ještě dost života, ale mě to musím hlídat, aby mi neumřel. Tak, tady nás nikdo neutočí. Tak, vylepšíme. No třeba ohnivý šípy, jinak jsou mi k ničemu ty lukostřelci. Za jak dlouho je budu moc. Tak vám to trvá strašně dlouho. No a zautočíme s lukostřelcema a s koňákama jako. Ty dávám na ránu, paráda. Pojď k věži, pojď k věži, pojď k věži. O, splnil jsem úkol, nice. Kolik máme teda jednotek? 300, to je jako maximální, nebo jak to funguje? Tak uděláme ještě všude věže pro jistotu a můžeme šípy. Tak, a poslední bataliony. Tak, ty budou obrněný. No, oni ty jednotky samozřejmě dělají, že jo? No, já můžu expit, takže pohoda. A oni posílají zatím jenom to jsem rád, jako ještě, že na mě nejdou ty se na mě nepůjdu nějaký trolové nebo něco, ty. Nice, máme to, máme ohnivý šípy. A můžeme jít do boje, kámo, protože tyhle ty, oni když jsou obrnění, tak asi nebudou zase tak špatný, jako. Pojď s Faramirem, pojďte s Faramirem. Já už nemůžu víc jednotek, to nevadí. Ty krásu, tady armáda! Tak dobré, odečti to. To sem. Tyhle, oni mi zničí tu věž, kámo, to vůbec. Ta věž střílí, no, ale neubírá tolik. Zabijte! No, ty lukostřelci už tolik neubírají. No a teď udělali velký útok z té strany. Jdeme pushlout! Teď jdu zase z druhé strany velký útok. No co dělaj? A tady jdou další útok. A tady obsadili už. On mě kompletně se snaží, abych byl, zůstal jenom na tom ostrově. Ale to já mu nedovolím, já teď půjdu prostě zničit ten kemp tady. Tady ten je oslabenější, tady už není armáda. Kde je Faramir vůbec? Ty vole! Dobře. Jde mrtvej. Enemy camp. Never! Slyšte to? Nic, Faramire, dopředu. Ještě jsme zautočili na tenhle oslabený kemp. On tam vyslal úplně všechno. No, tady sice, jakože, hele, tady mám další lukostřelce. Dodělejte to. Oni vidíte, že ty koňáci tak mají čas jenom jak dlouho tady můžou být. Takže využiju úplně na plný pecky.
A tuhle tu celou stranu osvobodíme a postavíme tady kemp. No, to už je naše! Vítězství, tak! Jeden kemp máme, myslím, že by tady měl být ještě jeden, co si pamatuju. Další lukostřelci, paráda. Bum, máme samozřejmě velký hráč, jo. Ty kráso. Bri, tady na mě utočili trolama. Tak vyhýlujeme a celou tuhle tu stranu vyčistíme, ať můžeme pak na tu druhou stranu. Tak, co nejvíc lukostřeleckých těch. Sem dám asi taky radši pro jistotu dozadu. Tak, takhle by to mohlo stačit, si myslím. To jen tak nedobil. Ale tady to se mi nelíbí vůbec. No, oni si tady našli zase ten úhel, že jo. A tak nějakou chvilku vydrží. Tak tam pošlu koňáky. Kouknem, co je tady. Tady by měl být taky, myslím, nějaký kemp. A? No jasně, že jsou tady. Ale to je jenom farma. Pravadí. Zjište to. Tady nám těží stromy ani náhodou, nebudete to tady ničit. Nebudete tady vůbec nic těžit. Tak, farma a tady by něco mělo být, myslím. Já si dám Faramira na koně. Hele! Je tady volný kemp, paráda. Ještě to neobsadili. Se můžeme dát věže, takže paráda. Co tady? No jasně, že tady těží. Tak, sem dáme rychle věže. Dej jim Faramire. On má větší poškození, když je na koni. Nice, tady ta strana osvobozená. A nelíbí se mi vůbec tam ta půlka. Jak tam furt útočí. Ubrali tomu hodně. No, to ještě dobrý. My půjdeme z té strany. Takže tady ta strana je kompletně už naše. Tady by už nic být nemělo. Tady v té lokaci 100% nic není. Ale tohle mě štve. Ale... A už tady zase těží. Zapije. Zabije všechny. Počkej, proč stojíte? Zničuje Faramire. Faramira všichni podceňovali v pána prsům, přitom je to tak dobrý charakter, dámy a pánové. No, řekl bych, že tady už začnu pomalu vyndávat ven ty lukostřelce, tady už je nepotřebujem. A samozřejmě tady. Zdien. Je tam furt útočí, nebo já na ně zautočím v plnou silou s koňákama. Jdem! Tady by měl být další kemp. No jasně, že je tady. Zjište to. Vy jako nestřílíte vůbec na ně, jo? Nebo co? Prostě lukostřelci chrápou. Zničte je! Tak, ale ty ohnivý šípy jsou strašně OP. Právně. Bones! Bones jako luky, ne? Angličtina. Angličtina, tak jdem. Tohle,
tohle. Ten Ken Andros bude asi dneska celý díl, jako, protože když na to tak koukám. Ty krásu, to je armáda! Musíme jej oslabit a pak pošlem koňáky. Paramire, slez z koně, protože... Vle jich je, kámo. Paramire. No, to půjde, on je nemá ani vylepšení. Ty rukostřelci jsou ale o hodně pomalejší. Ale se jsou zlatý, tak pohoda. No, tak tvoji armádu jsme zrušili, teď ještě zničím tohle, co mě tady furt otravuje. A má tady další armádu. On nám chce jít záda, nebo já nevím, co jde dělat. Palte! Tohle je strašně, strašně super tady to. Jo. On tady nic nemá postavený ani. Ta pepega. Zjezdí mu to. Okej. Okay. Trollové jsou úplně nějaký retardovaný. Zjište tohle, ty může stavět. Tak to vůbec, zabijte. No, GG Alkane. Vítězství je naše. Kojáci sice zmizeli, ale... Je to naše. Nebo? Ne, není ještě, ještě má někde kem. Ale kde? Mě z té pravý strany, že chodil ještě. Tady mu zničíme tohle. Tak tady uděláme všude jenom ty. Všude jenom obraný věže. No, tady dáme dvě farmy dozadu, aby se neřeklo, my už ani peníze nepotřebujeme, protože jsme na tom velice dobře. No, tady nebudu ani obsazovat tu farmu. A asi bude tady někde, protože jako já fakt nevím. Trošku scout. Až to nevyužívám. A mohl bych vyhýlovat nějaký jednotky, co tady mám. Tak, teda já... Propustím ty věže, když už nás neutočí. Já nevím, jestli se to započítává, když jestli jednotky půjdou dál právě, no. Si fakt nejsem si to jistý. Ještě tady teda. A on tady něco má? On tady má troly! Zjište mu to. Pěkně, Faramire. A jsi to naštval, ale. Ale on vůbec si seděl a už jde na mě rozeběh. Rychle. Zabijte ho. Tu a tenhle je dobrý, ale. Drummer throw. Už běží. Pozor, pozor. Dál od něj. A vždycky jako okolo bouchaj. No, nemá šanci. I kdyby na mě vytáhl teď miliardu trolů. Až se použiju koňáky, kdyby náhodou. Jdem. A ty animace jsou pěkný s těma trolama tam. Yes!
Je to tam, dámy a pánové. Dobili jsme Kane Andros. Naděje zůstává. Tak, paráda, dámy a pánové. Command points. A ono nám to nic nepřidalo. Unit population. Jo, my můžeme sem, sem, anebo sem. To asi budou ty crossroads příště, potřebujeme ty pavury hlavně. No, oni už samozřejmě na nás jdou. Každopádně, dámy a pánové, pokud se vám video líbilo, nezapomeňte dát like, popřípadě odběr. My se uvidíme u dalšího videa, mějte se a zatím ahoj.